Tento nůž navrhl pro firmu Timberline pan Kelly Warden, proto se taky jmenuje Vortak 2, to je větší verze Vortaku. Oni si dělali i, myslím, že dřevěný. Poslední dostupný je tenhle ten G10-kovej, spolozubatej, s čepelí z D2. A výrazným rozbíječem oken. V zavřeném stavu má 5,8 palců. Čepel má necelých 4 palce. Zajímavá rukojeť. Má bambuloidní. A když ta koncovka připomíná trošku bambitku, tak ten uchop není úplně pistolovej. Velký nůž s čepelí z D2. Linerlockem. A mohutným glassbreakem. To výprodej posledních kusů.